Přelom roku 2016 a 17 sebou tradičně v Přerově nesl i dvě hojně navštěvované akce. Na Silvestra se od 14 hodin sešly tisíce přihlížejících u řeky Bečvy, kde byla na programu otužilecká show. Ta je inspirovaná přerovskou legendou Františkem Venclovským, který před 45 lety jako první přeplaval kanál La Manche. I když se ale akce koná již mnoho let, vždy na návštěvníky čeká něco nového. Jednou z proměnných je počasí, které si oproti loňské jasné obloze a relativnímu teplu přichystalo pravý opak. Teplota vzduchu stála na -5. Byla výrazná mlha, kvůli které bylo sotva vidět na protější břeh. Ani to ale nezabránilo zhruba 20 otužilcům v originálních kostýmech se v řece pobavit. K vidění byl letos například lovec lebek, havajská tanečnice či Cézar. A jak si letošní show užil jeden z otužilců? Velice dobrá akce, perfektně připravená, ve vodě je velice příjemně, až potom venku, no ale tak já jsem zvyklý. Snad i příští rok tedy dorazí mnoho odvážlivců, kteří Přerovanům zpříjemní konec roku.